Zdravím vás všechny. Dnes jsem si pro vás připravila otázky a odpovědi na téma karma, aby jsme toto téma pomyslně uzavřeli. A teďka ráda bych vám je řekla. Tak, kdy působí karmická čísla 13, 14, 16 a 19? Karmická čísla působí dne narození, součtem celého data narození, jinak číslo osobnosti, součtem písmen naše jméno a příjmení, v životní periodě, v osobnostním roku a v daný den. Je karma na celý život? V případě dne narození a číslo osobnosti ano. Je možné karmickou zátěž ovlivnit? Ano, je pomocí soustavné práce, kdy pracujeme sami se sebou, nebo v případě, pokud se vyskytuje v našem jméně a pokud chceme zmírnit i naši karmu dne narození nebo číslo osobnosti, tak změnou jména, či úpravou jména, nebo změnou příjmení. Pomocí gematrie nebo letterology. Chtěla bych zde dodat ještě jednu věc, ke které se pak později vrátíme. V případě jmén, kdy jména třeba jako moje jméno, které je Klára, jméno Klára je v podstatě karmatické jméno, takže obsahuje číslo 16, tak v případě, kdy moje jméno obsahuje číslo 16 a moje datum narození je 16. dne, tak vznikají dvě karmy, tak ta karma toho jména více ovlivňuje tu osobnost, než ten karmatický den. Takže v takovém případě ano, doporučuji změnu jména. Pak tady jsou karmické dny vhodné pro obchodní aktivity, otevření společnosti, bankovní převody, svatby. Ne, nejsou. S výjimkou čísla 13, a to ve velmi specifických situacích. Na co je nutné si dát v těchto dnech pozor? Tak, číslo 13 je dobré, když se pouze věnujeme pracovním aktivitám a nenecháme se oddálit nějaké zábavě nebo jiným aktivitám. 14. dne nedělat zásadní rozhodnutí, například nekupovat třeba nová auta, nemovitosti, nebo nedělat žádná zásadní jiná rozhodnutí. Pak je tady 16. dne se vyhýbat konfliktům v rodině, sporům, protože tomu je číslo 16 velmi náchylné. Naopak je dobré se věnovat meditaci, třídění myšlenek, studiu, psaní. Pak číslo 19. Číslo 19 je větší možnost podvodu, že buď jsme většinou podvedeni, nebo někoho jiného bychom mohli klamat, aniž bychom chtěli, nebo využívat, zneužívat. Proto se nedoporučují žádné finanční transakce a jiné finanční operace. Jednotlivé dny jsou také ovlivněny nejenom tím dnem daným, ale celým součtem, tedy celým číslem osobnosti toho dne. Teďka další otázku, kterou tady máme, je: moje datum narození obsahuje karmická číslo. Bude mi fungovat tak s někým, kdo je také narozený karmického dne, či
či číslo osobnosti? Tak, to je taková zapeklitá otázka. Z mojí vlastní zkušenosti tyto vztahy úplně nehladce fungují. Rozhodně ne mezi karmickými čísly 16 a 19, tím myslím 16 a 16, 16 a 19, 19 a 19, protože tyto karmická čísla jsou velmi dominantní a není v nich tudíž jakoby žádná kompatibilita ve vztahu. Naopak teoreticky za určitých daných podmínek může fungovat vztah mezi karmickými čísly 16 a 14. Ale to jenom v určitých daných případech a není to také úplně vždy ideální. O čísle 13 si nejsem úplně jistá. Budu ráda za vaše podněty, jak to máte vy ve vztazích. Jestli vaše vztahy i přesto třeba, že někdo má vztah 16 a 19, jestli dlouhodobě funguje, abych se tím mohla od vás zdokonalit. Ale myslím si z osobního hlediska, že ne. Další otázku, kterou jsem si pro vás připravila, je, co se stane, když karmický duch nesplním? Tak, nejspíš nebudete ve svém životě šťastní a budete se cítit nenaplněni. Postupem času se také může stát, že to bude mít velký vliv na vaše psychické a fyzické zdraví. A poslední otázku, kterou jsem si pro vás takovou filozofickou připravila, je karma duch, trest či dar? Tak, já to beru asi tak, jako, že je to jako s těžkou nemocí, či co jí překonají, jsou silnější a nic si v životě nepřekvapí, ti ostatní s ní bojují celý život a někteří ji nikdy neporazí. Tak, to je asi tak všechno. Moc vám děkuju, mějte se hezky a naslyšenou zase příště. Zdravím!